příjemné chvíle u monitoru a televizních obrazovek všem divákům internetové televize cesty k sobě. Ono to vypadá, že dnešní rozhovor bude o skotské whisky, že jo? Black and white, ale není tomu tak. A ten white, to je Hani Ružičková a bude nám povídat o své metodě terapie pocitu, což je vlastně Cesta návratu k sobě. Je to tak? Mm -hmm, přesně tak. Když teda mluvíme o cestě návratu k sobě, tak jsme se vlastně museli od sebe nějak vzdálit. Že jo? Respektive my se žijeme tu iluzi, že jsme se od sebe vzdálili. Ono, to není tak úplně pravda, ale my tu iluzi prožíváme tak silně na těch svých emocích a fyzických pocitech, že vlastně jsme uvěřili, přesvědčili se, že to je pravda, že jsme se nějakým způsobem vzdáleli od sebe. A někdo to má na povrchu, někdo to má v hlubinách, které si neuvědomuje, ale všichni se nějakým způsobem toužíme, potřebujeme, máme tam ten záměr vrátit se k sobě. Ale asi abych, abych, mohla říct, co to je to vrátit se k sobě, tak prvně musím říct, kdo to vlastně my tady jsme. A to, co teď budu povídat, tak je... Tak to budou slova, která jsou uspůsobená pochopení té naší lidské mysli. Neboť my nejsme tou lidskou myslí schopni úplně pochopit vše, co existuje, veškerou existenci, veškeré bytí, my jsme schopni, respektive ta lidská mysl je skonstruovaná tak, aby jsme vlastně chápali věci spojené tady s matkou v zemí a s realitou na, na zemi. Takže možná něco bude se zdát, že tak trošku science fiction, co budu tady říkat, ale je to opravdu uspůsobené tomu pochopení té lidské mysli. Takže na začátku byl Bůh. To je překvapení. <laughs> a zase právě, když to zjednoduším pro tu lidskou mysl, tak základním záměrem Boha je poznat sebe sama a neb se manifestovat, ale zároveň se i prožívat. A co je vlastně Bůh? Bůh je nejvyšší frekvence, nejvyšší vibrace, nejvyšší kvalita všeho. A v podstatě my sloužíme k tomu, aby Bůh skrze nás v své části poznával a prožíval sebe sama. Podstatou Boha, jak jsem řekla, jsou ty nejvyšší frekvence vibrace. A můžeme to také nazvat slovy jako je láska, radost, světlo, štěstí, naplnění, moudrost, čistota, sebevědomí. Jednota, veškerenstvo. A jak jsem zmínila, aby Bůh vlastně poznal sebe samá, tak zase pro naše mysl zjednodušeně řečeno, vyděluje ze sebe nás jako bytosti entity, to znamená z jednoty. Je to vlastně svým způsobem opět iluze, ale my si ji tady skutečně prožíváme. A teď důležité je, co to znamená poznat. Pokud chceme něco poznat, tak vždycky všechno skutečně poznáváme skrze srovnání dvou prožitků. Prožitku toho, co poznat chceme, a prožitku opaku toho, co poznat chceme. Takže, pokud Bůh chce poznat, kdo je. Tedy, co to znamená láska, světlo, moudrost, čistota, naplnění, jak jsem říkala, radost, štěstí, sebevědomí, svoboda a tak dále. No tak musí prožívat i opak toho, nebo zažít, prožít, poznat opak toho. A to jsou energie, vibrace, mnohem jakoby takové ty hustší, těžší. A my jim říkáme bolest, utrpení, trápení, neštěstí, zoufalství, odpojení, marnost a tak dále. A k tomu jsme právě stvořeni zase my jako bytosti, které se inkarnujeme do různých realit, dualitních realit, což je zase jenom nějaká iluze stvořená Bohem, a těch realit je strašně moc. A jednou z těchto těch realit, ve kterých můžeme poznávat, ve kterých poznáváme skrze konkrétní nějaké prožitky, tak je právě planeta Země. A my jako bytosti se zde inkarnujeme do fyzických hmotných těl, aby jsme skrze ta těla prožívali, kdo nejsme, tedy zjednodušeně řečeno to nepříjemno, bolest, to utrpení a tak dále. A zároveň díky tomu srovnání pochopili i, kdo jsme, protože tady zažíváme, prožíváme i sebe sama. Radost, štěstí, naplnění, lásku. Jo? Je to, jak kdybych to přirovnala, tak třeba je to stejný jako kdybychom se narodili a celý život žili jenom za dne tak bychom vlastně vůbec nepochopili, co to je ten den. Musíme prožít, zažít vlastně opak toho, to znamená noc, aby jsme měli to srovnání. Ne, že nám to někdo bude povídat o tom, nebo nám někdo něco vysvětlovat. My to musíme zažít, prožít. Jo? Takže teprve, když zažijeme tu noc, tak nám dojde, poznáme, pochopíme, co je ten den. Já bych se zeptal, myslím, nedávno to bylo, že Vatikán chtěl zrušit... V modlitbě, páně, neuvodná z pokušení. A vy právě říkáte, že to uvádění v pokušení je právě dobré pro to, abychom pak poznali to dobré, ne? Mm -hmm. Určitě. Otázka je pokušení, to zase já vnímám jako slovo, které si zavedla církev bez sporu, z různých svých záměrů a důvodů. A my, aby jsme tady prožívali, vlastně i to nepříjemno, tedy to, kdo nejsme, tak teď by vlastně někdo mohl namítnout, no jo, ale tak jako, když ve své podstatě jsme ta láska, radost, čistota, světlo, moudrost, ta podstata, tak když se tady vlastně v těchto kvalitách inkarnujeme, tak logicky tím, kdo jsme, tím, co vysíláme, to se nám v těch prožitcích vrací. Takže my bychom tady měli vlastně prožívat jenom to štěstí, tu radost, to naplnění, tu podstatu, to, kdo jsme, jak je tedy možné, že to tak není. A tam jsou takové dva úžasné momenty, které právě zajišťují, že tady budeme prožívat v té dualitní realitě právě i to, kdo nejsme, tedy to nepříjemno. První moment je ten, když prožíváme tu první iluze toho vydělení. To znamená, my zjednodušeně, velmi zjednodušeně řečeno, vznikáme jako nehmotná bytost, Získáváme dualitní vědomí, předtím jsme měli jako v rámci celku Boha jednoty, naše energie měly to vědomí jednoty. Jsem vše, jsem podstata, jsem Bůh. Při tom vydělení my vlastně získáváme to vědomí, na povrchu je toto to vědomí, protože v těch hlubinách máme pořád to vědomí jednoty, jsem já a ta podstata Bůh, to vše je někde mimo mě. To znamená, je tam takový aha, já už nejsem ten Bůh, ta podstata, já už nejsem ta láska, to světlo, ta moudrost, ta čistota, protože já jsem se z toho vydělila, tak jak to, jak to, můžu být? To udělala ta mysl, ne? <laughs> no, takhle si to tady interpretuje ta naše lidská mysl a je to to jediné vlastně, nebo jedno z těch hlavních nástrojů, s kterými my můžeme pracovat. A Další, s čím můžeme pracovat v rámci ještě přijetí těch dalších těžkých energií, tak je to, že my se, ano, vydělujeme, zjednodušeně řečeno, jako fakt nádherné, nehmotné, obrovské bytosti. Zažil jste se někdy, viděl jste se jako ta nehmotná jo. bytost, to je úplná nádhera. A my, když se speciálně inkarnujeme tady do těch těl na Matce Zemi, tak, my máme pocit, iluzi pocitu, iluzi vědomí, že my se do toho těla nemůžeme vejít celý, že my nějakou tu podstatnou, důležitou, cenou, hodnotnou část sebe sama necháváme vlastně mimo sebe. Jedno, jestli pak nazýváme duše, vyšší já, a tak dále, No jo, jenomže to je další vědomí, že nejenom že já už nejsem ten bůh, ta jednota, to vše, ta láska, světlo. Ale ještě jsem nějakou podstatnou část sebe sama jako té bytosti nechala někde mimo tohle tělo. Podstatnou, důležitou, hodnotnou část své lásky, moudrosti, čistoty, dokonalosti, své svobody. No tak při tomhle vědomí už nám zbývá jenom prožívat přesně ten opak toho. Aha, tak když tohle teda už nejsem, tak co jsem? No tak jsem opak toho. Takže tam máme najednou, že nejsme dokonalí, že nejsme čistí, že nejsme lásky plní, lásky hodní, že nejsme moudří, nejsme vědomí, svobodní. Je tam ten opak. A to už jsou přesně ty ideální energie, kterými si tady můžeme tvořit ten, ty prožitky toho opaku sebe sama. Ty prožitky toho, kdo nejsme, toho nepříjemné. Taková drobná poznámka. Vlastně to, co povídáte teď právě, skvěle interpretovala Jill B. Taylor, dá se to na YouTube, americká neurolog, která se byla teda mozkem speciálně, a ona ke všemu dostala mozkovou příhodu, že se jí zablokovala právě ta mužská, ta logická část, a ta krásná, ta velká, vycestovala právě a ona nechápala, jak se může vejít do toho malého těla. To je, je nádhera. Takže to i od vědkyně potvrzuje, že vlastně to tak je. Jo, jo. No a vlastně na to poznávání toho, kdo jsme, a prožívání sebe sama, i toho opaku sebe sama tak tady máme velmi mnoho životů, konkrétně v této realitě. A každá ta realita, stejně jako právě tahle naše pozemská, tak nabízí specifická témata poznání skrze specifické prožitky. A ještě asi důležité zmínit, co to znamená něco poznat. Spousta lidí si myslí, že to znamená, že něco pochopím ráciem, něčemu porozumím ráciem. Jenže skutečně něco poznat znamená proměnit to ve své realitě, ve svém životě do podstaty, tedy do lásky, do harmonie, do radosti. To znamená, že vlastně to téma, které jsem poznala, tak už tvořím tím, kdo jsem, sebou samou, tou podstatou, tou harmonií, láskou. A netvořím to téma už těmi svými těžkými energiemi, kterých jsem přijala jako iluzi toho, kdo tady jsem. Jo? A protože spousta lidí, jak jsem říkala, si, si, myslí, že teda to poznání jde přes to rácio a taky říkají rádi, já mám zkušenost. Moje zkušenost je taková. A často lidé tu zkušenost vlastně manifestují jako nějaké obecné poznání. Jenomže ta zkušenost je vždycky jenom to, že mi říká, jak já to mám momentálně v tom daném tématu. Jestli už to téma tvořím svojí láskou, svojí podstatou, anebo jestli ho ještě tvořím tím nepříjemným, těmi těžšími energiemi. A vlastně jsme tady proto, abychom poznali a tedy do sebe sama, do té harmonie, do té podstaty proměnili všechna témata, která nám tahle ta planeta Země nabízí. Takže mám-li odpovědět na to, kdo vlastně jsme, tak zjednodušeně řečeno, tak jsme vlastně částmi Boha, které skrze pobyt v dualitě a prožívání opaku toho, kdo jsme, i toho, kdo jsme, poznávají sebe sama, a ve výsledku i prožívají sebe sama. Jo? A čím dále tady jsme, tím více prožíváme sebe sama, tedy to příjemno. Ale k tomu se ještě určitě dostaneme. No totiž ten duch, nebo ten bůh, jak říkáte vy, vlastně tady nemůže být. Že jo? <laughs> to už věděli i ti Izraelci, že, jo? že říkali, poznat Boha znamená smrt. Jo, protože by ty vibrace nikdo neustál, že? čili ten Bůh, ten duch, který nemůže být přítomen, takže vlastně přes nás poznává sám sebe, protože on to nemůže být, aby si s vámi tady popovídal, že skrze to setkání se poznává. Že? Čili on si stvořil jako lidi, aby poznal sám sebe. Že? Já to vnímám ještě trošičku jinak. Já to vnímám tak, že v podstatě On je přítomen všude, ale jsou tam zapotřebí ty prožitky. A ty prožitky uh, umožňuje to bytí v té hmotě. My prožíváme právě skrze to fyzické tělo. Jo? A to jsou přece jenom trošku už hustší vibrace, hustší frekvence, než je vlastně yeah. ta podstata Boha. Jo? Takže to tělo je vlastně fakt jako fantastický nástroj a myslím, že jsou na něj docela i fronty. <laughs> K, jo, na, na některé určitě. K tomu. Aby jsme právě krásně prožívali, prožívali všechno, co potřebujeme na té cestě za poznáním, a tedy ve výsledku i za návratem k sobě. Protože uh, to vrátit se k sobě neznamená nic jiného, než poznat, plně se tu prožít. Skrze tu formu, ve které jsme, právě v té, které v realitě. A to znamená vlastně obohatit se o ty prožitky sebe sama, o to poznání a tím pádem i vlastně vrátit se k sobě, do té podstaty, do toho, kdo jsme. Dobře, já vám dám stejně zákažnou otázku. <laughs> Lidi, kolikrát někteří říkají, kde je ta spravedlnost? Já tady mám třeba nemoc, málo peněz. Protivného partnera, a někdo má krásný život, slavný, úspěšný. Takže ten Bůh skrze jednoho prožívá to krásné, a skrze mě to škarede. Kde je ta boží spravedlnost? A vy určitě znáte odpověď. <laughs> Jak nepřijde, tak sdělím. Já to vnímám tak, že. Často, kdybychom se zeptali těch lidí, o kterých si myslíme, že oni mají všechno a jsou skutečně šťastní, jestli jsou skutečně šťastní, jestli by něco nechtěli ve svém životě nějak jinak, že bychom možná byli překvapeni jejich odpovědí. Protože ono, věci jsou často jinak, než se zdají, to určitě víme oba dva. A co my víme, co prožívá člověk, který možná navenek vypadá šťastně, a řekněme i v té hmotné hojnosti. A třeba při svých cestách jsem zažívala neskutečnou radost a neskutečné štěstí v očích a srdcích lidí, kteří neměli vůbec nic. Pohybovali se v otrhaných hadrech, ale vyzařovali něco úplně jiného, než co třeba vnímám z kterých bohatých lidí, úspěšných lidí, kteří se tváří, že mají všechno a že jsou šťastní. Vytále, oni vám třeba řeknou, že určitě se líp pláče v Mercedesu, jak v tramvaji, no. Já si myslím, že pláče se všude stejně ve výsledku. <laughs> Já jsem spíš myslel, že to není taky vlastně, že i my jsme strůjci toho svého osudu, takže ty inkarnace předchozí, taky ta současná jejich výsledkem, čili když jsme dělali nějaké lumpárny, že jo, takže asi tady zrovna v této inkarnaci máme co napravovat spíše. Já si to dovolím uchopit ještě trošku e, z větší šíře. E, my tady na začátku, v mnoha životech, prožíváme roli toho, kdo právě nejsme. Protože my postupujeme od toho nepříjemna k tomu příjemnu. Mm -hmm. To znamená, my tady mnoho životů jsme majoritně v roli oběti. Neboť oběť je to, co my ve skutečnosti nejsme, že my jsme ti vědomí tvůrci. Yeah. To je opak. Ale ta role oběti je mm, velice nezbytná právě proto, abychom si skrze tvořili ty prožitky toho nepříjemna. To znamená, poznávali jsme právě to, kdo nejsme. V x tématech, právě v mezilidských vztazích, ve vztazích se systémem, s matkou přírodou. E s penězi, třeba s hmotou, s nemocemi a tak dále. Protože když jsme ta oběť, tak za to naše nepříjemno, za to utrpení, za tu bolest můžou všichni jiní a všechno jiné než my sami. A to tak není? <laughs> no, k tomu se dostaneme. Já si myslím, že to tak úplně není, ale je svým způsobem někdy sladké tomu věřit. <laughs> no a když už jako těch témat, Absolvujeme hodně. Už s nějakým způsobem se začínáme dotýkat toho konce toho poznávání, tak se na nějakou dobu dostaneme do role, já tomu říkám, nevědomý tvůrce. To už jako víme, že si vlastně všechno kolem sebe, i ve své realitě, i to své tělo, jak to s ním máme, tvoříme sami, ale ještě nevíme, jako, jak konkrétně. Jak konkrétně to třeba můžeme změnit. A to je zase ideální role, která nabízí k poznání témata, která nenabízí ani ta role oběti a ani ta role vědomého tvůrce. Je to specifická bezmoc, kterou má, která je jiná, než má ta oběť. Je to taková ta bezmoc, já už vím, že si to tvořím, ale tak mi řekněte to jak. Yeah. Jo? Naučte mě to, jak si to mám tvořit. Jo? A většinou tam jsou silná témata toho nechat si od někoho pomoct. Jo? Že spousta lidí tam má, já to musím zvládnout sám, nikdo mi nepomůže, všichni ze mě tahají jenom peníze. A je tam těch témat samozřejmě strašně moc. A když tady tu fázi úspěšně absolvujeme, tak se nám většinou nebo vždycky se nám nakonec otevře přístup do té role toho, kdo ve skutečnosti jsme. To znamená do té role toho vědomého tvůrce, že už si ať už nějakým úplně jakoby přirozeným způsobem, nebo skrze nějakou cestu, jako třeba já mám tu terapii pocitu, že už si umíme vlastně tu svoji realitu tvořit sami. A když vlastně vnímáme, že ještě někde něco netvoříme tou svojí podstatou, je tam nějaké nepříjemno v jakékoliv oblasti našeho života, tak to umíme už změnit, proměnit jako do toho poznání a do té podstaty. Když už mi Ježíš řekl, že jste bohové, že jo? A když jste bohové, tak můžete Tvořit. Ale myslím si, že ještě než dospějeme do toho stádia, že pochopíme, že jsme bohové, tak jsme tady v té realitě a setkáváme se s lidmi, a oni nám snad něco zrcadlí. že jo? Mm -hmm. Oni nám právě krásně zrcadlí ta témata, která jsme ještě neproměnili, právě do toho poznání, do té podstaty. A tady ještě strašně zajímavé si uvědomit ty rozdíly uh, mezi tím, co nám vlastně ty mezilidské vztahy mají přinést a co od nich na tom povrchu očekáváme. Protože, jak jsem zmiňovala, oni nám mají přinést ve výsledku to poznání. Protože největší počet témat, tak my poznáváme a prožíváme skrze interakci s ostatními lidmi. Jo, to je pro nás alfa, omega poznání. A... Ta škála těch mezilidských vztahů, těch interakcí, těch prožitků e, nás vede opravdu k poznání sebe sama i toho, kdo nejsme, samozřejmě skrze mnoho, mnoho, mnoho témat. A, ale my zdánlivě očekáváme od těch vztahů něco jiného. Jo? Na jedné straně my potřebujeme s těmi lidmi prožívat i to nepříjemno, je to příjemno, ale na tom povrchu my to nepříjemno nechceme prožívat. Jo? Jo. My vlastně bychom chtěli s těma lidma prožívat jenom tu lásku a to radost a to naplnění. Jinými slovy, na tom povrchu, což si tvoříme samozřejmě těmi těžšími energiemi, my ostatní lidi vnímáme jako zdroje, které nám mají dávat to, kdo jsme. To znamená, mají nám umožňovat nabízet prožitky té lásky. A ne, Plně jednoduše řečeno, mají nám dávat tu lásku. Mají nás saturovat svojí pozorností, láskou, přijetím, péčí a tak dále. A tohle naše očekávání je tím, co majoritně způsobuje to nepříjemno v těch mezilidských vztazích. Protože nejenom, že my si neuvědomujeme, pokud už to nemáme v tom povrchním vědomí, že my jsme odpojeni od sebe sama, od podstaty. To znamená, my tady prožíváme, že jsme nehodní lásky, že jsme špatní, hloupí, že nic nezvládáme, nedokážeme a tak dále. Ale že i ty druhé bytosti proti nám, ti ostatní lidé, jsou vlastně na tom úplně stejně. Že i oni jsou ty odpojené bytosti, odpojené od jednoty, od Boha, odpojené od nějaké podstatné části sebe sama která se už teda nevyšla do toho těla a prožívají si úplně to tež. A teď je tam samozřejmě interakce vzájemných očekávání. Ty mi máš dávat tu lásku, ten zájem, tu pozornost a ještě ideálně přesně tak, jak já chci a potřebuji, jak já potom toužím. A když to tak od tebe nedostanu, tak bude nějaké nepříjemno. To je jak z manželské poradny teď. Nejenom z manželské, třeba i z dětské. No. Čili jim, slovy, ta duše, co neumí, nebo ještě neumí, tak si přitáhne jiné, se kterými se to má naučit. Že jo? Přesně tak. A vzájemně si pak dávají. Lekce. To, je to, to je to zrcadlení. My, když s těma ostatníma lidma prožíváme příjemno a víme, že s každým člověkem to máme jinak, tak to znamená, že v tom okamžiku, Vlastně ten člověk nám zrcadlí to, kdo jsme. Tu podstatu, tu lásku. A když tam prožíváme s tím člověkem to nepříjemno, tak je to pro nás takový ten zdvižený prst, který nám má říct. Pozor, tenhle člověk ti zrcadlí nějaké téma, které si ještě nepoznal a které ještě tvoříš vlastně tou svojí vnitřní disharmonií. Těma programama, tou zátěží. A ty buď se můžeš stavět do role oběti, to znamená, jak říká Jarda duše, plivat na něj, on bude plivat na mě zase a nic nevyřešíme, nic do lásky, harmonie ne, neproměníme a pojedeme si tam oba dva manifestaci té své zátěže, toho nepříjemná, anebo si uvědomím, aha, on mi něco zrcadlí a teď... Co to asi je? Většinou to, co mi na tom člověku vadí, to, co pojmenovávám jako to nejnepříjemnější, nalézám zároveň sama v sobě. To znamená, že třeba jak já si myslím, že ten člověk o mě smýšlí, jak mě vnímá. Já na nějaké úrovni přesně tak smýšlím o sobě a vnímám sebe sama. A pak je ještě zajímavá otázka, proč já potřebuju, aby se ten člověk ke mně takhle choval. Co by se stalo, kdyby se ke mně takhle nechoval, teď myslím třeba negativního, a co by to vlastně pro mě znamenalo? A mně se třeba dám příklad v, tahleté, v tomhletom životě, po té, co jsem zažívala úplný opak toho, tak jsem si najednou přitáhla muže, pro kterého... Bylo samozřejmé se potkávat intimně s více ženama. A já jsem si tehdy řekla, do něčeho takového nevstoupím. To vůbec nebylo zapotřebí. Jenomže mě tam vesmír poslal velmi silně informaci, koukej do toho vstoupit, protože ty si na něm zpracuješ témata, která ještě nemáš proměněná do té harmonie, do té podstaty, a teprve pak tě pustím k tomu skutečnému partnerovi. Takže jsem si já v sobě musela proměnit do podstaty zpracovat něco, co mě blokovalo do toho vstoupit, samozřejmě strach z nějakého ublížení a tak dále. A já jsem do toho vstoupila. A samozřejmě těch témat vyzrcadlených tímhle mužem bylo strašně moc. Bylo tam spousta bolesti a zranění prostě z minulých životů, z mnohem hlubších úrovní naší existence, z mé nehmotné existence. Mimochodem měla jsem tam úžasný záměr před příchodem na tuhle planetu, když jsem si říkala, no tak, část života se tam budu inkarnovat jako žena a abych tam zaži zažívala to nepříjemno, což potřebuju, tak si zajistím, aby mě tam ty muži ubližovali, aby mě využívali, zneužívali, zásilňovali, byli a budu se tam inkarnovat do krásných ženských těl. A tak jsem si tam záměr naplnila v mnoha životech ve středověku. Mhm. A ale abych se vrátila tady k tomu současnému, ne v současném životě, ale už teda minulému, nechci říkat partnerovi, ale muži, s kterým jsem strávila nějaký čas, tak já jsem třeba si říkala: Doprčit, proč já potřebuju, aby on měl víc žen? Co by se stalo? A najednou jsem vnímala, že jsem ta bytost. Že on mi zrcadlí Boha a já jako ta bytost mám. Ježíš Maria, kdybych já sama samotná měla svým poznáváním a prožíváním uspokojit toho Boha, naplnit jeho očekávání, jeho poznání, no to bych nezvládla, to by na mě bylo moc, to bych nedokázala. A najednou tam bylo jenom to ne. Já nechci být jediná, kdo pro ně existuje. A tam jsem si to musela zpracovat. Jinými slovy, proměnit to, kde jsem si stvořila nějaký kořen toho nepříjemná, těch těžkých energií, tam do podstaty. Abych už to tvořila i v současnosti jenom tou svojí podstatou. A teď hodně mužských diváků se spíš bude ptát, jak to udělat, aby úkolem mým bylo mít tady těch víc žen, že jo? <laughs> Tak pokud něco takového mužtí diváci potřebují, budeš jim přáno. <laughs> Já myslím, že spousta mužských diváků si to umí zařídit. Pokud potřebují mít více žen, tak je ještě otázkou, proč to potřebují. No, tady nejde o to mít více žen. Tady jde o to to mít zdůvodněné, udělat si alibi, že je to správné. No, protože my, když zase děláme něco, co, o čem prožíváme, že to není správné, tak se tam prožíváme nějaké pocity viny. Mhm. Že jo? A Často to může být i pocit viny z toho, že někomu ubležuju, protože samozřejmě cítím, že to není správné. A my bychom tady tedy v tom případě mohli rozebírat i vůbec, co to znamená vztah muž-žena. Protože my se tady vlastně inkarnujeme do dvou základních rolí, které krásně symbolizují tu dualitu dole muže a dole ženy. A právě i interakce muž-žena nám, zejména v těch partnerských vztazích, zrcadlí mnoho-mnoho témat ke zpracování, a to i skrze tu sexualitu. Takže my tady v mnoha-mnoha životech zažíváme i v rámci té sexuality spoustu disharmonie. A víte, k čemu ve výsledku směřujeme v rámci té sexuality? Hmm. Opět ke spojení s Bohem, ne? Tak ve výsledku samozřejmě ano, ale teď myslím v rámci muž, žena tady v té dvalitní realitě na zemi. Tak to se dám poddat. <laughs> no, v okamžiku, kdy já jako žena Budu celistvě prožívat sebe sama, to znamená, plně se vrátím k sobě, tak si logicky přitáhnu muže v rámci toho zrcadlení, jak jsme se o tom bavili, který na no tom bude stejně. A v okamžiku, kdy já uzřím a prožiju v sebe celistvě v rámci těch polárit skrze jediného muže, tak nepotřebuji žádného dalšího. A on na tom je stejně. V okamžiku, kdy on se cítí celiství, plný, že je sám sebou, tak tu druhou polaritu té podstaty uzří a prožije komplexně skrze mě jako jedinou ženu, neboť vlastně oba dva obsahujeme vše. Takže my ve výsledku směřujeme k tomu vlastně monogamnímu, hluboce oddanému vztahu. Protože když potřebuju mít víc partnerů, tak je to jenom proto, že já se ještě necítím celistvá. A hledám vlastně to uspokojení, nějaké naplnění skrze někoho dalšího, protože žiju, že ten můj třeba partner nebo ten jeden muž nebo ta jedna partnerka mě to nemůže naplnit. Mě to nenaplňuje, mě neuspokojuje. Ale neuvědomujeme si, že je to o nás. Že my se prvně musíme naplnit sami sebou, uspokojit sami sebe a pak dojdeme skutečně toho naplnění a uspokojení skrze tu jedinou bytost opačné polarity. A je to nezbytné na té cestě toho poznání. No to je to, čeho jsem se <laughs> právě obával, že když se člověk pořádnou ženou nebo pořádného muže, tak musí nejdřív pracovat na sobě. Samozřejmě. Ono skrze ty partnerské vztahy bych řekla, že jsou možná skoro ta nejsilnější témata, protože partneři bývají ti, se kterými jsme nejdelší část svého života. Víte, ale... Přitom bych řekl, že hodně lidí žije v přesvědčení, že právě až najdu toho správného partnera, tak on mě povede, on mě, on mě a já nebudu muset nic, že a bude všecko krásné. To je, to je, asi chybná úvaha, že jo? Co to je ten správný partner? <laughs> no, No ten, který mě udělá šťastnou, ne. To je přesně ono. Protože, jak jsem říkala, a to navazujeme na to, co jsem říkala, že my vnímáme, že ty lidi kolem nás, a právě zejména ty partneři, ale i děti, jsou přeci těmi zdroji naší lásky. Jo? Těmi, kteří mě tu lásku dají, kteří mě saturují. A v okamžiku, kde to tak není, protože chudák ta bytost je taky odpojená, je na tom vlastně na nějaký úrovni stejně hmm. jako já, proto bych proto jsem si ji přitáhla, Jo, to je co vyzařuje, to se mi vrací. Tady nejde přeci vždycky jenom o partnerské vztahy, ale třeba vždycky, když někam nastoupím do práce, tak zase tam mám ty výchovné lekce s těmi kolegy a s šéfy, že jo? No, no, no. Partneři, šéfové, kolegové nám často zrcadlí náš vztah s Bohem. Jo, to znamená, co my jsme si jakoby ať už ve vědomí Boha, ve vědomí vydělení, prožili s tím Bohem za ty těžší energie, to nám přesně zrcadlí nejčastěji právě tito muži. A jedno, se jsem žena nebo muž. A pak ten šéf mi řekne s Bohem, jo? A to je přesně to, jak ten Bůh mi mává při tom oddělení, vydělení, říká s Bohem. Pěkně si to tam užívej. Tak. To nepříjemno, i to příjemno. Takže ano, veškeré mezilidské vztahy jsou nám fakt jako krásnými zrcadly v tom, jak to aktuálně máme v sobě. A vždycky, když něco chceme změnit, tak ty vnější řešení nefungují. Lidé se zaměřují na to, že to mění vně, ale ono se to vně automaticky změní jenom tehdy, když to změníme uvnitř sebe. To znamená, že začneme vlastně vyzařovat něco jiného, tvořit tu svoji realitu něčím jiným. A pak i chování člověka, o kterého bychom dali ruku do ohně, že nikdy nebude jiný, že se k nám bude pořád chovat stejně, najednou opravdu takhle se změní a my koukáme, jak je najednou třeba úžasný, nebo co dělá, co dřív nedělal a nám je to příjemné. No ale já myslím, že to je taky vaše práce, ne? Že vy v těch terapiích z těch lidí děláte ty bytosti, ne? <laughs> Tak není úplně úkolem, mým úkolem z těch lidí dělat tyhle bytosti, protože oni těmi bytostmi jsou. No tak je vrátit sami k sobě, no. Já spíš ani neříkám terapie, opravdu říkám ta cesta návratu k sobě a já se vnímám v podstatě jako průvodkyně. Že já vlastně tomu člověku pomůžu nějaké to téma, které aktuálně řeší, ve kterém prožívá právě aktuálně nějaké nepříjemno, tak proměnit do té podstaty. A vlastně to sezení, které nabízím, tak doťukne obě dvě věci. Ono doťukne to poznání, protože tam člověk i tím ráciem pochopí vlastně čím si Čím v sobě si tu negativní, nepříjemnou realitu, ať už se týkala čehokoliv, zdraví, vztahů, vnímání sebe, sama financí, tak čím si ji tvořil. A zároveň je tam ten aspekt toho, že už si tu realitu bude tvořit tím, kdo je. Tou harmonií, láskou, štěstím, tou svojí podstatou. Jo? Takže ty výsledky jsou fakt jako úžasný a právě v té terapii pocitu pracuji v těchto těch hlubinách, o kterých jsme se na začátku bavili. To znamená, všechno ve hmotě, včetně minulých životů, už jenom povrch. Ale my tam máme mnohem hlubší záměry, a zátěže, které jsme přijali právě ještě často v tom nehmotném bytí a v porovnávání toho hmotného bytí s to nehmotné bytí? R myslím si, že se nemýlím, že to není na jedno sezení, ale že je to nějaký proces, že, který může individuálně u někoho trvat třeba pět sezení, u někoho deset sezení. A nebouří se někdy, jako tak to ne, já tohle dělat nebudu. Ne, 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 ten průběh toho sezení je pro lidi velice pohodlný. <laughs> v podstatě veškerá práce je na mě. Ten člověk ke mně přijde, řekne, ho, řekne mi, co ho trápí, v čem prožívá nepříjemno, já si ho trošku racionálně, ale hlavně intuitivně budu nějakými otázkami, abych se právě jakoby navnímala ty jeho vlastní zdroje, kterými, vnitřní zdroje, kterými si jako ta bytost tvoří tohleto nepříjemno. Pak oba dva zavřeme oči. A zjednodušeně řečeno, ten člověk vlastně jenom tiše mentálně opakuje třeba hodinu, hodinu a půl, někdy dvě hodiny, všechno, co já říkám. A jsou tam nějaké úvodní formulace, protože se vlastně ta zátěž, kterou já, já tomu říkám načítání, načítám, že se pouští, opouští, propouští. A pak jenom vlastně pojmenovávám, tak jsme tady hod skrze tu lidskou mysl na ta slova, vlastně tu zátěž, Jo, ty těžké energie, ty programy, kterými si tvoří on tu nepříjemnou realitu, ale pojmenovávám je právě v těch jeho hlubinách, že jsme tam v nějaké situaci, třeba bytost, která je těsně před vydělením, nebo po vydělení versus ten Bůh, versus to, co jí čeká. Pak máme třeba strach jít někam do neznáma, že jo, máme strachy z nějakého utrpení a tak dále. A tam je to zapotřebí proměnit do té podstaty. A jak jste se ptal, jako jak dlouho to trvá, to zase záleží na záměru toho, kterého člověka. Někdo, kdo chce třeba pořešit jeden jediný problém, tak mu stačí jedno sezení. Nebo tolik sezení, kolik vlastně má jakoby zdrojů toho nepříjemná zatvořením si toho problému, aby se to vlastně odstranilo. A někdo, jako třeba já, ale mám kolem sebe i další lidi, kteří to mají naopak tak, že vlastně v tomhle životě už se chtějí plně vrátit k sobě. A pak je to práce třeba na roky, jo? protože těch témat, který tady vlastně prožíváme, i v tom ne nepříjemnu, tak těch má každý z nás většinou hodně. Takže je to jenom jakoby o tom záměru. Jo, cesta k osvícení je trnitá. <laughs> Ale stejně, jestli byste mohla říct nějaký zajímavý, konkrétní Kost. příklad, jo? E, že přišel, já nevím, člověk s tím, že třeba ne. Neumíš krabat brambory, nebo se neumí chovat k ženám, nebo neumíš střílet branky. A... Těch konkrétních příkladů je, je samozřejmě velmi mnoho. Já teď, co mi tam posílají, mám klienta, který řeší, řeší různé různé témata. Má tam právě záměr na to se plně vrátit k sobě. takže. Takže chodí často, je z toho nadšený, jak po každém tom sezení se mu ta realita úplně změní. A pamatuju si, že řešil partnerský vztah s partnerkou, kdy tam prožíval vlastně nějakou zradu, že ta partnerka ho na nějaký úrovni odmítá. A že ona ho odmítá a jeho obvinuje vlastně ještě z něčeho, jako, že není podle jejich představ. A tohle chtěl pořešit. A my jsme se dostali, teď nevím, jestli to bude pamatovat úplně přesně, k tomu, že je vlastně Bůh a že ho odmítá ta podstata. Že ten Bůh vlastně chce prožívat tu podstatu, což je samozřejmě zase v rámci jednoty, jednoty nesmysl, ale v rámci toho našeho dualitního vnímání, my to tam v té mysli máme takhle rozdělené. A že ta podstata, prostě ho odstrkuje a že ji prožívat prostě jako nebude. A on to nechápe, cítí se strašně zraněný a ve výsledku, když se dostaneme do těch jeho hlubin, to je, jak jsem říkala, to zrcadlení, jo, že vlastně on tam má něco stejného jako ta podstata. My když vnímáme, že nás někdo odmítá, tak na nějaký úrovni odmítáme často sebe sama, ale i toho, kdo nás odmítá. A teď ten Bůh tam vlastně měl, já ji nemůžu prožívat. Já tu podstatu nechci prožívat, protože já prvně musím poznat všechno, poznat veškerý opak podstaty, nepodstatu, všechno zažít, prožít. A teprve pak můžu prožívat tu podstatu, tu lásku. Protože já, kdybych si dovolil ji prožívat, tak už by se mi pak nechtělo prožívat to nepříjemno, a ve výsledku bych plně nepoznal sebe sama a plně se nikdy, nikdy neprožil. Takže vlastně on zjistil, že sám ji odmítá. A naopak, když jsme se podívali do jako ohlu pohledu té podstaty, uči, uči němu jako tomu Bohu, tak tam bylo, že ta podstata vlastně jako chce, aby se navzájem prožívali, chce se s ním spojit. A trpí tím, že vlastně on ji odstrkuje, protože prvně chce poznávat. Tak tam jsme to vlastně proměňovali. Do té harmonie, do té podstaty, aby si vlastně tímto netvořil tu té přítomnosti ten vztah s tou partnerkou. To znamená, ve výsledku tam vnímal, že klidně podstatu prožívá, že to je krásný, že přesto může poznat, objevit se a ta podstata zase vnímala krásně, že vlastně se s tím Bohem propojuje a prožívají se navzájem. A pak se to samozřejmě krásně začalo měnit tomu člověku i v té realitě. <tějí> Lidé se učí, že buď to podle nějakých knížek, nebo chodí na nějaké kurzy od nějakých gurů, přejímají teorie. Toto je, ta terapie pocituje vaše vlastní Vy jste si ji stáhla z hora, nebo kde jste k ní přišla? Já jsem uh, dlouho pomáhala lidem terapii mysli. To bylo do nějakého roku 2016 konce což je taková velice technická, uchopitelná a neučitelná metoda, zase vycházející z něčeho dalšího. A to jsem i vyučovala lidi pro sebeterapii. Ale bylo to takový jako uchopit, uchopený tím ráciem. A pak jsem v nějakém okamžiku vnímala, že jsem tady tuhle metodu vlastně dovedla k dokonalosti v rámci v rámci jí samotné. A že už jsem jakoby připravená i na něco dalšího, protože samozřejmě intenzivně pracuji i na sobě a proměním to téma do podstaty. No a počátkem roku 2017 ke mně přišla inspirace, že jsem navštívila nějakou ženu, která takzvaně načítala, myslím, že to tak pojmenovávala s Akáši. A já jsem najednou cítila, aha, inspirace, ale zároveň jsem tam spustila přesně to nepříjemno, ty strachy, ty programy. Já přece nejsem takhle napojená. Tohle já neumím. Já umím používat jenom to ráci. Ale naštěstí to terapí mysle jsem si zpracovala. Tady tyhle ty strachy odstranila je. A nejenom se začala vlastně otvírat to úžasné napojení. A začala jsem postupně to rozvíjet a pracovat v takových hlubinách, že to bylo až jako fakt neuvěřitelné a dokonce i z jedna z mých blízkých bytostí, která na sobě intenzivně pracuje, tak si ji stejně otevřelo už napojení kanály, takže sama je na sobě schopná pracovat tímhle tím způsobem. Takže vlastně od nějakého roku 2017 já lidem pomáhám touhletou cestou, která se ale samozřejmě od té doby ještě prohloubila, změnila, zefektivnila a Prostě já, já i lidé, kteří, kteří ke mně chodí, tak jsou fakt nadšení a jsem za to neskutečně děčná. Takže mě nezbývá než poděkovat za zajímavé vyprávění, inspirativní vyprávění ani Ružičkové a doufáme zase někdy brzy nashledanou. Nashledanou a děkuji za pozvání.